Pokud lidstvo nechce zcela vydrancovat planetu Zemi a zároveň neskončit na jedné velké skládce, musí začít recyklovat odpady. Právě nad touto tématikou se už po 16. na Ostravské vysoké škole Báňské technické univerzitě sešli odborníci z České republiky, Slovenska a Polska. Konference se zúčastňuje 70 účastníků, převážně z těchto tří zemí, to znamená, že z Polska, ze Slovenska a z České republiky. Konference je orientována na nové recyklační technologie a využívání odpadních materiálů a nerostných surovin. Směrnice Evropského parlamentu říká, že recyklace je jakýkoliv způsob využití, jimž je odpad znovu zpracován na výrobky, materiály nebo látky, ať pro původní nebo pro jiné účely. Zahrnuje přepracování organických materiálů, ale nezahrnuje energetické využití a přepracování na materiály, které mají být použity jako palivo nebo jako zásypový materiál. Recyklace je tedy jen takové nakládání s odpadem, které vede k jeho dalšímu využití, nespálení nebo skládkování. Největší problém je ještě stále v našich hlavách, že to uvedomenie obyvateľstva v nakladaní s odpadom a čo sa týka tej recyklácie, základný krok, by som povedal, začať už v domácnostiach, je vlastne triedenie toho odpadu na príslušné skupiny, ktoré sú potom ľahšie spracovateľné a recyklovateľné. Že tam by som videl problém. Určite sú medzery aj v legislatíve, sú problémy ako všade v stredoevropskom priestore, taktiež vo financiách. Ale myslím, že toto je vlastne všeobecný problém v postkomunistických štátoch, že majú poddimenzované financie a nielen pri recyklácii odpadu. Recyklaci odpadu ulehčuje jeho rozstřídění podle druhu materiálu. Nejvýhodnější a také nejlevnější je, když odpad třídí přímo domácnosti nebo firmy při ukládání do rozlišených nádob. V České republice se třídí hlavně kovy, papír, sklo, nápojové kartony a plasty. V poslední době byl také zprovozněn systém zpětného odběru elektrických a elektronických zařízení, které specializované firmy rozebírají a recyklují řadu jejich komponentů. I když odpad třídí už více než 2/3 obyvatel České republiky, je stále co zlepšovat. Máme mnoho problémů, protože jsme ještě nezvládli všechny technologie, ale snažíme se, aby věda vyšla vstříc průmyslu. Pokud se totiž dovíme, co praxe potřebuje, tak můžeme zjistit, jakou recyklaci konkrétní odpad potřebuje. Doufáme, že právě takováto konference dá jasná řešení, co dělat ve vědě i praxi. 16. mezinárodní konference recyklace odpadu 2012 se však zajímala především o odpady průmyslových podniků a právě zde je nutná přeshraniční spolupráce. V obou zemích, které sousedí, máme stejné problémy. Především pak v oblastech společných kamenouhelných pánví, protože státní hranice je věcí domluvy. Ale životní prostředí se touto lidskou mezí neřídí. Ty hranice nezná. Odborníci z České republiky, Slovenska a Polska tak například řešili problematiku vývoje recyklačních technologií, rekultivací, jímání tepla z hořícího odvalu, využití kalů z ostravských ropných lagun nebo snižování podílu životonebezpečných látek vznikajících při zpracování odpadu.